Dobrý den, přátelé, zdraví vás avatárek Lexon a vítám vás u takového krátkého, nezvyklého tutoriálku. Často se mě v komentářích ptáte, jak dělám to, že přišpendluji věci na podlahu, na zem a tak dále. Častokrát už si z toho děláme i srandu na streamech. Takže pro všechny, kdo to neznáte, tak vězte, že je to funkce z módu Draconic Evolution. Tento mod se teď nachází docela ve velké části modpacků. Tento mod Draconic Evolution toho umí samozřejmě víc, tady to není jeho primární vlastnost, ale tady ten tutoriálek budu věnovat pouze této vlastnosti. Takže pokud ve vašem modpacku máte mod Draconic Evolution, tak asi první krok, co byste měli udělat, jít do Option, jít do Controls, tam si najít právě mod Draconic Evolution. Tady je jeho sekce a mimo jiné je tam tady ta položka Place Item in World. Vy si nadefinujete klávesu, kterou chcete, já to mám nadefinovaný na čárce na klávesnici, protože jsem tak zvyklý. A od této chvíle já si ještě přepnu Creative, protože... Ne, takhle. Protože... Tak. Ono se trošku chová jinak v Creativu. Takže když si položíte item, nebo respektive máte v ruce nějaký item a přijdete ke stěně, nemůže to být libovolně daleko, prostě na dosah, a stisknete tu klávesu, kterou jste si nadefinovali, tak se ten item přilepí na tu stěnu. Pak pravým tlačítkem myši ten item zase seberete, shodíte ho a znovu ho můžete přilepit. Levým tlačítkem myši ještě ten item můžete různě natáčet, je to spíš teda jenom vizuální, když si chcete něco vyzdobit, tak to takhle jde a vždycky ho seberete zpátky. Ten item se nijak nepoškozuje, nijak se neopotřebovává, v podstatě ani nefunguje až na vzácné výjimky. Tady máme třeba energy celu, ono to umí dělat i 3D modely, takže já si tu energy celu můžu položit takhle na zem. Ona teďko už nefunguje tak, jak by měla, takže nejde k ní nic připojit, je to prostě jenom taková 3D vizualizace toho daného itemu. Můžete to připevňovat na stěny, na podlahu, můžete to připevňovat i na stropy. Prostě kamkoliv, kam dosáhnete, není to nijak omezeno, jestli tam tedy dosáhnu. Takže máme tady strom, který nám plodí kreativní energy celky. Tak, ten item tam zůstane, nijak se nedespawne, je to prostě přišpendlený ve světě a ten item tam prostě bude. Taky je dobrý vědět to, že když ten item máte přichycený, tak už vidíte, že tady jsou takový slabý čárky, které nám říkají, že už ten item zasahuje do tohohle bloku, takže funguje to jako mikrobloky, takže tady do toho bloku už nemůžete nic plnohodnotného položit, protože už tam vadí tady ten item, takže je to něco jako obrázek na stěně a tak dále. Umí to tedy pokládat jednotlivé itemy, umí to pokládat třeba i celé, celé stacky, nebo prostě více itemů stáknutých do sebe, takže je to docela univerzální, něco má jenom 2D ikonu, něco má 3D ikonu, záleží teda na objektu, tady máme třeba vlny, položíme si sem a zase blbě, položíme si sem vlny, já si předefinuju klávesu. Takže máme tady stack vln, ten, jak jsem říkal, ten item vám tady zůstane, dokonce se po něm dá i chodit, takže vy když si pak ty itemy trošku nějak rozházíte, tak si z toho můžete dělat i takové nějaké jakože hezké schody. Jestli se mi to povede, jo. Takže prostě pak můžete i potom chodit. Nedespawnují se, zůstanou tam natrvalo, dokud si je neseberete. Jediná výjimka, trošku vzácnější, je v tom, že kde já mám nastavený tady na sedmičce. Když položíte klasicky torčku, tak ona je aktivní, prostě vyzařuje nějaký teplo, pokud tam máte moc, co zadává teplo, ale vyzařuje i světlo. Tady ty křížky nám znázorňují její svítivost. A docela zajímavá vlastnost je, že když tu torčku položíte přes Draconic Evolution, tak ona i svítí. Ona sice nefunguje jako plnohodnotná torčka, ale to světlo tam je, to samý platí i o glowstone. Takže takhle si můžete i
v podstatě nasvítit. Sice je úplně jedno, jestli tam ten glowstone dáte fyzicky, nebo ho tam položíte přes Draconic Evolution, ale je docela dobrý to vědět, takže vy si můžete ty itemy položit, když třeba nechcete mít, já nevím, vedro od torčky, ale chcete mít světlo, tak to funguje takhle. Takže přátelé, pokládám itemy přes mod Draconic Evolution, přes předem definovanou klávesu, prostě přijdu ke stěně, vezmu item a ten item tam položím. Pak si ho můžu otočit, když chci, a můžu si ho i sebrat a odnést si ho jinam. Já to používám často, ušetří to místo, nemusíte mít nikde čestky, prostě si tam ty itemy takhle napícháte. Když přes ně přejdete, tak vám je to nesebere samo, musíte si tu věc sebrat. Takže je to docela užitečná věc, která vám ušetří i nějaký čas a máte ty věci pořád na očích. Používám to třeba na různé manuály k různým modům, že si k těm zařízením dávám ty manuály na zem, abych je měl na očích a neměl schovaný v nějaký čestce. Takže přátelé, to bude všechno, mějte se pěkně a snad se vám ten tutoriál líbil. Když budete chtít vysvětlit něco jiného a konkrétně i ode mě, napište, pokusím se o to. Mějte se pěkně a naschledanou.